Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Pro Západ jsme druhořadým národem. Ptáte se, proč jsem inicioval petici za referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie? A jestli mě k tomu vedla situace kolem nezákonných imigrantů? Musím říci, že migranti jsou ta poslední kapka. Já jsem byl vždy pro vzájemnou evropskou spolupráci v rozumné podobě, tedy volný pohyb osob a zboží. Evropská byrokracie a lobbysté ovšem v České republice napáchali škody za miliardy. To doslova. Příkladem je likvidace cukrovarnického průmyslu, ve kterém bylo Československo světovou špičkou ve prospěch Francouzů. Samozřejmě diskriminační zemědělská politika udělala s naším zemědělstvím také své. Z evropského nadšení mě probrala statistika, která ukazuje na skutečný hospodářský kolonialismus velkých evropských zemí. Ukazuje se, že kupodivu čistí příjemci dotací v čase chudnou proti zemím, které dotace platí. To je zdánlivý paradox, který má ale kruté vysvětlení. Příjemci dotací, tedy chudší země, se musí výměnou za dotace podvolit pravidlům, které diktují ty bohatší země. A tato pravidla jsou samozřejmě nastavována tak, aby zvýhodňovala produkty a průmysl bohatších zemí. Příslovečné hloupé normy Evropské unie nejsou ve skutečnosti hloupé, jsou cíleně myšlené, aby jedny znevýhodnili a druhým dali výhodu. Příkladem budiž raritní evropská norma, která určovala povolené zakřivení banánů. Zdánlivá blbost měla logiku. Na trh se totiž dostaly jen odrůdy pěstované Francouzi v bývalých koloniích a stopku dostaly banány z Latinské Ameriky. Proč dostalo zákaz naše české pomazánkové máslo? Jde o typicky náš produkt, který se nevyrábí nikde jinde na Západě a zbytečně ovšem ubírá prostor pro německé výrobky. Takže je třeba, aby ho Evropská unie maximálně znevýhodnila a to také udělala. Samozřejmě západní země mají sami stovky výjimek a je třeba popravdě říci, že tyto výjimky jsme mohli mít také my, ale naši vládní politici na jejich prosazení úmyslně nebo zlouposti zapomněli. Obojí je ovšem důvodem zamyslet se, proč zůstat ve spolku, ve kterém nejsme schopní prosadit ani rovná práva. Podívejte se na potraviny. Česko i Slovensko se staly odpadkovým košem Evropy. Jiná kvalitní sorta se vyrábí pro západoevropský trh a daleko nekvalitněji se vyrábí pro nás. A nejen potraviny, ale dokonce i benzín pro východní Evropu západní firmy šidí. Pamatuji si, že na přímý dotaz, proč to dělají, odpověděl zástupce firmy Shell, že máme prý jiné vozy a proto potřebují jiný benzín. Nevím, jaká jiná auta máme, jen vím, že východoevropané jsou pro západoevropany lidé druhé kategorie. Být s takovou partou ve spolku mě nijak neláká. A pro ty z vás, kteří by se rádi dozvěděli více o tom, co by nám konkrétně přineslo vystoupení z Evropské unie, jsem níže v článku uvedl všechny podrobnosti. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte vašim přátelům, ať se dozví pravdivé informace. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky.